Hezký večer z pražského One AV studia vám všem. Vítejte u dalšího dílu live pořadu Sparta on Air. Před dvěma týdny jsme tu měli jako premiérového hosta tohoto pořadu golmana Sparty Matěje Machovského. Vy, co jste neviděli přímo právě ten živý stream Sparta on Air, tak odkaz najdete na webu Sparty, taky na všech sociálních sítích, kde Spartu sledujete. To znamená, že si ho můžete i zpětně pustit na YouTube kanálu Sparty a taky ho najdete i jako podcast na Spotify. Díky moc vám všem za přízeň, kterou nám projevujete i během té doby, kdy byla předčasně ukončena extraligová sezóna. Právě teď startuje druhý díl Sparta on Air. Právníci, papíry, nesou ty hodnoty, hledání svobody, deprese z oceli, čím víc si nahoře, tím víc si prdeli. Vydává péče, pak pátky a soboty, hraní si na hvězdy, kulturách z jednoty, hledání jistoty, v hudbě jak klenoty, člověk byl potvírat, takže to tak. Naše životy, cesta do samoty, čím víc jsme starší, tím větší někoty, máme svý důvody, držet se svobody, nehrá pro peníze, slávu a výhody. Jsme tu těch garuby, celý to snažení, když se to rozsype, všichni tím zavení. Vydržet, nebejte pobyty, když se těch outsideů stávají nejlepší. Sparta samozřejmě pokračuje v budování týmu pro příští sezonu a tak v tuto chvíli už bychom měli být v živém spojení s osobou nejpovolanější, a to sportovním manažerem Sparty Jaroslavem Hlinkou. Jardo, já tě zdravím do Holešovic a přeju ti hezký podvečer. Ahoj, ahoj. Tak prozraď, co ty aktuálně děláš vlastně, čím se hlavně teď zabývá teda sportovní vedení Sparty? Tak teď se samozřejmě snažíme nějakým způsobem připravit to mužstvo na příští sezónu, a to znamená sestavit ten kádr toho tým. V posledních dnech vy jste oznámili prodloužení smluv s Honzou Buchtelem a taky Tomášem Pavelkou. Tak čím třeba tebe osobně tyhle dva právě potěšili tak, že si zasloužili to prodloužení smlouvy? Tak potěšili, tak určitě jsou to kluci, který v sobě mají kvality a potenciál pro to, aby tady ve Spartě hráli, aby byli úspěšní. Tomáš Pavelka samozřejmě měl ten loňský ročník malinko složitější tím, že byl část sezóny na hostování v Litvínově, kde hrál výborně a pak jsme si ho na závěr sezóny stáli zpátky. Samozřejmě všichni víme, jak ta sezóna dopadla, takže i těch pár zápasů, co potom bude hrát po tom návratu, hrál velmi dobře a vidíme v něm ten potenciál dál na to zlepšení a prostě, aby byl tady ve Spartě úspěšný v dalších sezónách. Honza Buchtele je kluk, který už je tady dlouho u nás a samozřejmě dlouhodobě prokazuje ty kvality a teď on měl nějaký problémy se zraněním a my věříme, že když bude zdravý a věříme, že bude zdravý, tak určitě jeho výkony budou určitě natolik dobrý, aby prostě byl zpátky třeba i v reprezentaci, kde už nějaký zápasy bude hrát, takže v něm vidím taky pořád ještě ten potenciál. Ale Honza musí být hlavně zdravý, to je důležitý a pro nás to jsou důležitý hráči. A jaká je situace ohledně Lukáše Rouska? Lukáš Rousek by měl zůstat ještě v příští sezóně tady na Spartě. Takováhle dohoda vlastně s Buffalem, který vlastně jeho práva v Americe samozřejmě a všichni víme, že Rousino prostě má našlápnuto do světového hokeje a jsme samozřejmě za to všichni strašně rádi
a jsme rádi za to, že ještě rok tady u nás zůstane a že se nějakým způsobem může Sparta podílet na tom jeho růstu a my samozřejmě počítáme s tím, že u nás bude hrát klíčovou roli ten příští rok a že udělá ten krok tady u nás ve Spartě k tomu, aby se stal tím světovým hráčem. Fanoušky určitě zajímá samozřejmě ta skladba toho týmu pro tu příští sezonu. Jardo, tak máš třeba pro nás nějaké novinky, které ještě nebyly zveřejněny třeba na webu Sparty a v dalších médiích? Tak poslední vlastně nějaký podpis je Honza Košťálek, se kterým jsme se dohodli a samozřejmě další budou nějakým způsobem následovat. My samozřejmě pracujeme na tom, nebo naše vize je hlavně udržet co nejvíc z toho loňského kádru, kde si myslíme, že to mužstvo prostě prokazovalo dobrou výkonnost a kluci hráli výborně. Je to dobrá parta, takže vlastně snaha moje a Petra Tona je hlavně ten tým udržet pohromadě, protože si myslíme, že prostě kluci prostě jsou výborná parta a mají co říct tomu, aby prostě letos byli znova úspěšní tak jako loni. Jinak aktuální situace s A týmem, když by se ta opatření postupně uvolňovala, máte nějak v hlavě, kdy chcete teda začít pak případně tu letní přípravu? No tak začít plány můžeme mít, jaký chceme, ale samozřejmě čekáme na to, jaký budou postupy a vlastně vlády a celosvětový, takže v momentě, kdy se nějakým způsobem uvolní ty zákazy a nějaká ta karanténa, až se to maličko uvolní a bude se moc trávit nějaký čas na sportovištích a třeba ve větších skupinách, tak jsme připravení samozřejmě hned začít nějakou přípravou. Asi i kdyby to se dalo udělat, tak asi po nějakých menších skupinách, třeba 5-10 lidech, určitě i tyhle varianty máme připravené. Jardo, díky moc za tvůj čas a taky informace, které jsi nám prozradil, no a budeme se pak zase brzo těšit na nějaká nová jména. Díky moc a hezký večer. Jo, taky díky, hezký večer, ahoj. Jarda Hlinka prozradil jedno jméno, podpis nové smlouvy s Honzou Košťálkem. No a tady je vzkaz od Honzy Košťálka vám fanouškům. Čau Spartěni, jsem rád, že jsme se dohodli se Spartou na prodloužení mýho kontraktu a už se těším, až se brzo uvidíme. Tak to byl Honza Košťálek a v tuto chvíli už je čas přivítat našeho dnešního hosta tady ve studiu, kterým je nejvyšší muž v kabině Sparty, účastník 3 olympijských her a taky hráč, který odehrál v NHL utkání za 4 kluby a taky patron našich mladých hokejistů. Milan Jurčina. Milane, vítej a hezký ahoj, večer. Čau, ti přeju. Ahoj. Oba dva na sobě máme spartianské roušky, ty jsou ze spartianského fanshopu, takže vy všichni, co nás teď sledujete, si je můžete taky objednat. No a tím, že si roušku zakoupíte, tak přispějete na dobrou věc a to konkrétně na konto nadace HC Sparta Praha. Jeden z tvých spoluhráčů vypustil vlastně takovou tvoji fotku nahoře bez. Myslím, že taky můžeme nazvat mít tady teď i vlastně vidíme. Záleží ti hodně na tom, jak vypadáš? Nemyslím si. Ono je to asi tým športovaním. Genii zdědí člověk. Prakticky všetci športovci vyzerají rovnako. Takže ono to je... Ani nevím, kdo to fotil vlastně. To ti neřeknu. Ne, takže... Nemyslím si, že všetci športovci vyzerají rovnako, je to, někdo zdědí víc, někdo méně ty genu. Jinak ty, když jsi prý odcházel do Spojených států, tak jsi měl prý 70 kilo, což muselo dát asi teda velké úsilí. No ono, tam keď jsem přišel, naozaj mal jsem 70 kil a keď jsem přišel domů na ten další rok, to pomaly ma rodiče nespoznali, keď jsem se objevil na tom letisku, ale Bolo treba, to tam je v tú dobu, ten štýl hokeja, aký sa hral v tej Amerike, tam boli veľkí ľudia, ťažkí ľudia, to bolo, som sa postavil na ten lato, za každým som sedel na zadku, takže pokiaľ človek chcel uspieť, musel niečo pre to urobiť, aby sa vedel zaradiť do toho severoamerického hokeja. Malé klziska, fyzický hokej, stále kontakt, takže zavrli ma tam do posilovne s kondičným trenérom, no a prišiel som o 15 kg možno ťažší domov po sezóne. Takže člověk tam nabere toho dost.
boli sme mladí, mal som 16-17 rokov, keď som tam šiel. Po tréningu chalani išli do školy, no ja som išiel do posilovne. Takže asi tak. Teď máš kolik vôbec? Kilo. Čoho? Kilo. Včera som sa vážil 116 necelých. Taky slušný. No, taky, no. Jinak, když jsme mluvili o posilování, tak vy, co nás teď sledujete živě na Facebooku, můžete v komentářích Spartani tipovat, kolik podle vás kilo Milan Jurčina zvedne na bench press. Milane, je to třeba tak, že máš tu vysportovanost v genech? Byl třeba tatínek nebo dědeček taky vyrýsovaný? Nebylo to nič, ani oco, ani starý oco neboli športovci. Ono asi ten štýl hokeja, ktorý človek sa snaží hrať celú tú kariéru, tak ho prinúti robiť tie veci troška inak, ako možno nejakí chalani, čo majú troška väčší talent. Takže bolo to skôr také viacej vydreté, takže si myslím, že to niečo k tomu. Teď mě napadá třeba, až skončíš s kariérou profesionálního hokejisty, jestli se nechceš třeba věnovat kulturistice. Ne, to vůbec ne. Pokud nebude třeba a nebude ma to živit, tak myslím si, že půjdem do posilovně. Určitě treba něco urobit pro to těličko, ale že by som tam potil každý den, jako to robíme počas sezóny nebo počas leta, tak to si myslím, že ne. Jinak, co kromě posilování ty děláš v době karantény teď? No, okrem toho, že som na štadióne, tak nič. Akurát, že ležím, už mám dieru vyležanú v gauči, tak televízor, kadejaké Netflixy, kadejaké tieto veci, v čom sa ja neviem moc orientovať, ale zapnem, pozerám kadejaké veci na internete a tak v rámci možností. Človek sa ide možno troška prejsť, teraz jak vyšlo slniečko vonka, tak si zajde sa prejsť troška na čerstvom vzduchu, troška, ale moc sa toho nedá robiť. Co třeba hraní na konzolích PlayStation, Xbox? Matěj Machovský říkal, že rád hraje FIFU třeba. Toto mě obyšlo vo velkom. Já toto bych nevěděl, aby som to polámal, ty joysticky. Já nemám trpezlivost na tyto věci. Nikdy som nemal žiadnu PlayStation, nikdy som to nevlastnil. Keď ma volali parta hokejistov, keď bolo nejaká situácia, nehral som to nikdy. I vy, fanoušci Sparty, jste mohli posílat vaše videodotazy na našeho dnešního hosta Milana Jurčinu. Tak se na ně pojďme podívat. Takže ahoj Milan, prvom rade chcel by som povedať, že som rád, že máme v týme Sparty dvoch liptákov, som z Ružomberka a žijem v Prahe, takže som rád, že sa môžem chodiť pozerať na poriadnych chlapov a aj som rád, že si predlžil Sparty a dúfam, že tu vydržíš čo najdlhšie. Každopádne chcem sa spýtať, či niekedy možno plánuješ návrat domov do Mikuláša, respektíve ako vidíš momentálne ich situáciu, či sa o nich nejak zaujímaš. A taká aktuálna otázka ešte, ako napríklad zvlášť karanténu, respektíve, či si varíš, alebo čo, po prípade, či na to niekoho máš, prajem veľa zdravia a drž sa. Tak Milane, co na otázky Boba? No Lipták, no. To je, zružujeme, to máme asi 20-25 km od seba, takže skoro ako z Liptovského Mikuláša. Ale pýtal sa na... Ako to vidím v Liptovskom Mikuláši s hokejom, sa pýtal? Dobre som to pochopil? Podľa mňa asi si ja s tým... Alebo keď sa chcem vrátiť, alebo či chcem ísť na Slovensko, neviem, odpoviem mu. S hokejom v Mikuláši je to ťažko momentálne, ak sa pýtal na to, sú tam ľudia poškriepení, je to veľmi dobrá situácia. Takže zaujímam sa o to, čítam si, rozprávam s ľuďmi, ktorí sa o to starajú, takže je to kadejaké rozhádané. A či sa vráti teraz... Ako som pochopil otázku, tak chcel by som ísť na to Slovensko asi čo najskôr, lebo už mi pomaličky treba sa chystať na letnú prípravu. Takže budem musieť si nájsť nejaký ten čas a porozmýšľať, lebo ak by som došiel na Slovensko, oni ma zavrú do nejakej karantény na 2 týždne, takže bude to celkom obtiažné, takže musím sa na to pozrieť, poriadne si vyzistiť situáciu, čo to vlastne obnáša sa vrátiť domov. Takže asi tak. A nevarím si. Nevaríš? Nevarím si jogurtíky, kaďaké veci, nechám si doniesť jedlo a tak. Tak poďme na další otázku od vás, fanoušku. Ahoj, Milane. Jak sa máš? Jaký jsi měl číslo první na drezu? První číslo na drezu, to si spomeneš asi, ne? Prvé, to som bol ešte ako v 9. ročníku. V 9. ročníku, tam som začal hrávať hokej a myslím si, že to bola 18.
číslo 18. S 18. Nevím, za kým, proč 18 nemalo to souvislost s ničím, ale bola sa myslela, že to byla 18. Jinak já vím, že ty jsi taky nosil i číslo 68, které samozřejmě všichni hokejoví fanoušci mají zafixováno s Jardou Jágrem. Tak to, když si pak přišel do Sparty, tak třeba nechtěl si schválně 68, nebo jak to pak bylo? 68, mal jsem v Německu v posledním klubu, kde jsem hrával, jsem mal 68, to je pravda, ale keď mi volali, že idem do Sparty, že aké číslo by som chcel, alebo tak, pre mňa mi to úplne jedno, aké tam máte našité dresy, moju veľkosť, len našite menovku, aby nemali kustódi, veľa roboty s tým, s našívaním dresov a čísiel a reklám na dresy, takže hoci aké tam majú na vrchu, hoci aké číslo, len našite meno a je mi to úplne jedno. Takže pravdepodobne dres 84 byl největší. No, nevím, či to už nezachází do nějakých golmanských rozměrů. Pojďme na další dotaz od vás, Spartanů. Ahoj, zdravím všechny spartanské fanoušky, Milana Jurčinu i Vojtu Sklenáře. A chci se Milana zeptat, kdo byl za jeho bohatou kariéru v NHL útočník, proti kterému se mu hrálo nejhůř, kdo se mu nejhůř bránil. Díky a čau. Tak vypadne z tebe nějaký jméno. No, v té NHL tam jsou všetci šikovní útočníci, tam si nenavyberá člověk, tam keď jsme. Ešte môj prvý rok, keď som bol v Bostone, ak som prišiel, tak sme šli do Detroitu a tam bol ešte Eiserman, bol tam Fedorov a kaďakí títo hráči, tak to bol veľký rešpekt vtedy. Ale tí najšikovnejší, ešte teraz hrá Crosby, Alexej Kovalev, to bol veľmi šikovný hokejista, to si pamätám. Ten, keď dostal, sme hrali v Montreale a tam 20 000 ľudí, len ten dostal puk, si to hodil o korčulu alebo nejakú fintičku, sa mu podarilo robiť tak 20 000 ľudí, tam začalo buráca, tak to bylo velmi pěkné, se na to aj pozralo z opačné strany. Tak dáme další otázku od Milane, vás, Spartanu. Tady Milan, zajímalo by mě, jak bys porovnal úroveň české extraligy a NHL, co se týče rychlosti, tvrdosti a atmosféry v hledišti. Díky za odpověď. Jak to porovnat? No, ta atmosféra, to se nedá porovnat s Amerikou. Tam, je tam sice 20 000 lidí, ale tak oni popri tom vědí, jak ty popcorny, hodoky a takéto věci. A jedině, když zvýší hlas, alebo se postaví a začne to být pro nich zajímavé, když se tam strhne nějaká bitka, nějaká mela, vtedy to začne zajímat. Takže v tomto ty český hokej suverénně vyhrává v tom hledisku. To všade, kde príde hlavne Sparta, to som zažil teraz, to tam si vypočujeme, pekné pesničky po nás spievajú, ale je to príjemné si zahrať pre takýmito ľuďmi, troška to nakopne tých hráčov aj z našej strany. A kvalitou, tvrdosťou, tak ono tým, že sa to hrá na tom menšom ihrisku, takže ten kontakt tam je všade. My máme na Sparte malé ihrisko, takže tiež je to taký hokej tomu americkému podobný. Len tam je to, oni to majú v krvi, tí Američania, hrať na tom malom ihrisku. To oni sú takí malí buldoci, že to on nezabrzdí, on radšej do niekoho buchne tam. Takže ono to je samý kontakt, tam to len tak buchajú tie mantinele, čož tu na tí hráči v Čechách sa to snažia riešiť kadejakými žabičkami. Sú to takí chlapci, čo sú viacej s tými hokejkami a s tým pukom sa viacej kamarátia. Tak dáme další otázku od vás, Spartanů. Dobrý den, Milane, máme pro vás otázku. Jakého zranění se hráči nejvíce bojí, zejména proto, že léčení trvá dlouho a hráč si ze zranění odnese trvalé následky? Děkujeme. Pěkný den. Tak jaký, Milane? Jakého? Jakých zranění se bojíme? Nejvíc. Tak ono v tom hokeji, tam jsou kadejaké škaredé zranění. Tam je to od kolien, kde člověk vyněhá pol roka, 9 měsíců, potom jsou otrasy mozgov, čo nevie nikto doteraz povedať, ako dlho s tým sa dá liečiť, za ako rýchlo sa človek vráti na lato, s tým sa musí vysporiadať telíčko, ramená pokazené 6 mesiacov tiež. Takže tam sú veľmi škaredé súkať, aké pomliaždeniny, s tým sa dá hrať. Svaly ponatrhané, to sú také, čo patrí k hokeju, ale kolená, operácie kolien, ramená, to je na pol roka a tak. A otrasy mozgov, to sú jedny z najhorších zranení. Čo sa hokejisti toho boja? Tak ještě tady máme pro tebe jednu otázku, ale je od jednoho takového speciálního hosta, konkrétně od jednoho z tvých krajanů. Ahoj Milánko, takže pozdravujem tě. A moja otázka by byla taká, že vlastně čo cháluješ, čo máš rád, čo jíš, keď si vlastně v príprave alebo mimo
zápasovej sezóny, alebo jak by som to povedal, lebo ja som tiež profesionálny športovec a milujem naozaj tie zlé jedla, takže najradšej by som celý život len jedol hamburgery, pizzy a vyprážené veci. Ale keď mám už ten zápas, tak tá disciplína je úplne iná, takže vtedy dávam pozor na tú stravu. Takže ako si na tom ty? Tak to byl Attila Vek. Co řekneš Attilovi? No, je dobré, o čom rozpráva. No. Už v týchto vekoch, ktorých sme, keď sme boli mladší, nemuseli sme si dávať na to pozor. Ale teraz už ako tie ruky pribúdajú a hráme hokej na úrovni, aké hráme, tak ono treba si dávať pozor už potom, hlavne v lete, áno, aj počas sezóny, ale hlavne v lete, keď sa chystáme, tedy naberáme na tú sezónu. Takže tam treba si už dávať pozor na to, čo jeme. Takže ako Attila vravel, čo najmenej vyprážaného, čo najmenej masných jedál a dodržiavať kadejaké tie veci, čo sa ľudovo hovoria, každé 3 hodiny jesť malé jedlá a takéto. Keď človek trénuje cez týždeň, každý deň 2 razy do dňa, ono, to teličko si ani nežiada toľko toho jedla, len treba dávať tú kvalitu jedlo, to kvalitné jedlo treba si dávať. No a dobře, tak teď neberme, že sa trénuje, tak fakt, co opravdu máš nejradši z těch, víš, co myslím? Z těch špinavých jedál? Ano. Tak veľmi rád si dám odsviečkovej, vyprážené rezne, kadejaké toto. To je to obdobie, kde skončí sezóna a kým začneme znova letnú prípravu, tak tam človek sa nechá uniesť v týchto veciach a dá si kadejaké tie vyprážaný sír, alebo naozaj tie rezne a kadejaké koláče, sladkosti, to ide. Potom sa to ťažko dáva dole síce, ale stojí to za to. Jasný. Tak to byly otázky od vás, Spartianů, co ste nám je poslali přes sociální sítě. Pojďme teď trošku na tu NHL, kde si působil a vlastně hlídal jsi tam ty největší hvězdy, tak jaký to bylo třeba připravit se na hlídání Sidney Crosbyho a spol? No to jsme mali, bylo to vo Washingtoně to bylo, a my jsme mali s parťákom, s Tomom Potým vtedy ještě, nám trenér, to bylo už playoff, to bylo ještě vo Washingtoně, a my mi povedali, celou sériu budete hrať proti Crosbyho lajne. Vy ani nebudete čakať, kedy vás pošleme na lad. Vy len pozrite na druhú stranu, keď budú skákať na lad, idete aj vy. Takže to bolo také stráženie, no a narobíte sa pri nich, no. Sú to fofri, sú to veľmi šikovní hokejisti, takže naozaj je to, a je to veľmi príjemné. Hlavne potom, keď môžete niekomu povedať, že ste strážili takýchto hráčov. Takže bola to taká podsta hrať proti týmto ľuďom a stále to dokazujú, že sú jedni z najlepších na svete. Ty si hrál i po boku Alexe Ovečkina. Ste třeba nejak v kontaktu? Byli ste kamarádi v té době? Boli sme veľmi dobrí kamaráti. Hrali sme 4 roky, ako som bol vo Washingtone, 3,5-4 roky, čo som tam bol. A vtedy sme tam mali 5 Rusov. Bol som tam, mali sme Čecha, Tomáša Fleischmana. Vtedy ešte. Mali sme tam Šveda Backstrema. Tak my, Európania, sme tak držali, nie že by sme sa nejak separovali od ostatných, ale tak sme držali pokope, keď sa išlo niekam vonka do reštaurácií, tak sme si obvolali, zavolali, vybehli sme po tréningu, v šatni sme sa dosť srandovali a tak. Takže dosť času sme spolu trávili a áno, bol aj Ovečkinovca tam bol. No je to taký chlapec troška otrhnutý z reťaze, ale výborný chlap a výborný hokejista. Ty si v rozhovoru pro Deník Sport jednou priznal, že ty večery práve třeba s ním nebyli zrovna dvakrát jednoduchý, že se spoustou dalších, jako jste chodili do baru, tak bylo to hodně těžké tu životosprávu udržet? Tak ono, každý si už vedel ukočírovat to svoju životosprávu. Treba jít zvonka, treba jít zdobit baterky, treba si to vedieť ukočírovat. No a Rusi jsou s tím povestní, jim dáte zelené světlo, tak to je, dokáže, vedia se zabavit. Vedia sa zabaviť, no a tie následky okolo toho, dakedy sú, dakedy boli, ale vždycky vyšlo sa bez nejakých zdravotných problémov potom. A vodečka asi proudem tekla. Moc. Pamatuješ si třeba stejně jako hezké góly, tak třeba i když si dal nejaký pěkný bodyček nejaký hviezde NHL? Tak ono sa to tam celkom mírilo, či už playoff, tam musíte im robiť zle, nesmiete, aby sa
cítili pohodlně ty lidi na tom ledě. Ono to, musíte mu to znepríjemnit, být zlý na nich, no a troška jim to musíte tak znechutit ten hokej, no a už potom je na nich, že či vám ten puk nehají, alebo se chcou o to naťahovat znova. A pamatuješ si třeba, kdo nachytal tebe? Jo, to se velakrát stalo. Tak ono treba vedieť aj prijať tých hitov, ale boli aj také, nepamätám si, ale určite boli aj také. Hráči v NHL hodne mluví o zázemí a vyzdvihují ho. Dá sa říct, že Sparta sa zázemím blíží práve NHL? Pro hráče? Určite je to NHL, tam čo si poviete, to máte, na čo si ukážete, vám dajú, čo si len poviete, zmyslíte, vám dajú. To vám urobia aj tu, to urobili aj keď som hral vo Fínsku, keď som hral v Rusku, nestretol som sa s ničím nejakým zlým. Je to už je to na tej úrovni, už aj v Európe sa to dostáva. Keď som sa ten prvý rok vracal do Európy, nebolo to ešte také, ale ako vravím, či Sparta, či v Nemecku, či Fínsku, už je to veľmi, veľmi podobné tomu, čo bolo v NHL. Inak, co spartianská kabina? Jak třeba si spokojen s kolektivem? Zašli ste taky třeba, když ešte restaurace byly otevřené, niekdy společne na pivko? Veľmi dobrá parta. Jedna z veľa manšaftov som už preskákal, ale jedna z najlepších partí, v aké som kedy bol. To môžem naozaj povedať. Už keď som prišiel, ma chalani veľmi dobre prijali, ja som prišiel troška neskôr. Mali odohratých asi 10 zápasov už alebo koľko. Ja som prišiel veľmi, veľmi, veľmi vrúcne, ma prijali chalani. A odvtedy bolo tam cítiť to, že tá parta ťahá za jeden povraz, či mimo ľadu, či na ľade. Niekoho ste sa niečo pýtali veľmi, veľmi slušne, nikto sa nepovyšuje. Mladý, starý, je to pekne vybalancované, veľmi dobrá partia. Takže určitě už se těšíš na další sezónu. Co nevíme dočkat si, myslím asi všetci. No vlastně to bude už celá pak další tvoje sezóna, protože jak už si zmínil, tak si přišel v průběhu. Milan Jurčina odehrál 29 zápasů, dal 3 góly a 6x asistoval. A pojďme se podívat na ty jeho nejlepší momenty právě z této uplynulé sezóny. Viděli jste video těch Milana Jurčiny, našeho dnešního hosta druhého dílu pořadu Sparta on Air. No a stejně jako našeho hosta prvního, kterým před 2 týdny byl Matěj Machovský, tak i Milana Jurčinu dneska čeká live Kahoot quiz. Milane, jsi ready si zahrát? Uvidíme. Jsi připraven? Uvidíme. Dobře, tak se do toho pomaličku pustíme. Jinak Matěj Machovský v tom minulém dílu odpověděl správně na 4 z 6 otázek a získal něco přes 4000 bodů, konkrétně 4306, tak uvidíme, jak na tom budeš z body, jestli lépe než Machy, anebo ne. Tak pojďme odstartovat live Kahoot quiz právě s Milanem Jurčinou. Tak a jdeme na první otázku. Kterému Slovákovi se jako poslednímu podařilo vyhrát titul se Spartou? Je tam Richard Stehlík, Jan Tabaček, Robert Tomík, anebo Marek Dialoga? Byl to Jan Tabaček. Takže první otázka a první odpověď na ní nebyla dobrá. Neboj, Milane, ještě otázky nějaké budou. Ještě takže budu. Za první odpověď nemůžeme přičíst žádný bod, ale dáme si otázku další. Michal Řepík odehrál 4 sezony v NHL. Je to pravda? Tady už máš jenom ano nebo ne? Dlouho jsi přemýšlel, ale přemýšlel jsi správně. Ano, správná odpověď. Rátal jsem. Takže první body v Live Kahoot kvízu pro Milana Jurčinu. Jinak rozhoduje vždycky i čas, pochopitelně, když je to správná odpověď nebo ne. Pojďme na otázku další. Teď si dáme kvíz. Kdo z těchto hráčů strávil v A týmu nejvíc sezon?
Tam Honza Buchtela, Míra Forman, Lukáš Pech a Honza Piskáček. Za Spartu? Za Spartu, ano. Kdo podle tebe je z těchto čtyř nejdýl v našem týmu? Je to Míra Forman, ano. Tipnul bys si z kolik sezon? 9? 10. 10? Ostatní tři měli po 7. S Biským jsem ještě doufal. Po 7. Takže další body se ti přičtou, Milané, a my půjdeme na otázku další. Teď si dáme pucle. Seřaď hráče podle toho, kdo rozdal v sezóně nejvíc hitů, a to od nejvyššího počtu. Tam Honza Buchtele, seš tam ty pochopitelně, je tam Míra Forman a je tam Tomáš Dvořák. Tak uvidíme, jak se v tomhle orientuješ. Hity si taky rozdával. Teda, Milané, klobouk dolů, správná odpověď. Ano, ano, Tomáš Dvořák, pak ty na druhém místě, Honza Buchtele a Míra Forman. Tak za tuhle odpověď klobouček. A body samozřejmě se ti přičítají na tvé konto. Tak dáme další otázku. Tady to budeš mít zas ano nebo ne. Miloslav Hořava válel 3 sezóny v NHL v dresu New Yorku Rangers. Ano a nebo ne? Ano, je správná odpověď, takže další body v Live Kahoot kvízu pro našeho dnešního hosta Milana Jurčinu. A my si dáme poslední otázku, tak uvidíme, jestli v bodech předstihneš Machyho. Dáme si pucle. Seřaď hráče našeho týmu od nejmladšího po nejstaršího. Tam Dan Poizl, je tam David Vitouch, je tam Lukáš Rousek a je tam Matouš Sukel. Od nejmladšího po nejstaršího. Teda velký klobouček. Synkovia. Ano, synkové táty, který dneska sedí tady ve studiu. Tak koukneme, kolik ti přibylo bodů a kolik teda celkově 5075 bodů. Milane, gratulace. Kolko mal Machy? Přešvihnul si Machyho. Pěkně, pěkně. Machy měl 4306, takže ty zatím vedeš v našem Live Kahoot kvízu. Výborně. Tak díky ti za to. My jsme dneska viděli i vlastně video s těmi nejlepšími záběry tvými z této uplynulé sezony. Co je lepší pocit? Dát někomu čistý a pořádný hit, anebo střelit gol? Tak každý má tu svoju robotu na tom ladě, no, tak já jsem skôr na tu čiernu prácu. To má si baví viacej tam, keď má puk trafí, alebo zabraní nějakému gólu, alebo urobí něco také, čo pomůže tomu manšaftu v tom menšom meritku, čo tí diváci možno nevidia v tom hľadisku. Ako keď dá niekto nejaký gól, tak ja sa skôr poteším tomu bráneniu asi. Nie, že tam niekomu ubližovať alebo niečo, ale skôr tej defenzívnej práci. Jasný. Ty sám si byl asi i kvôli tvojí výšce často třeba vylučován i za čistý zákroky. Často jsem si všiml, když si odjížděl na trestnou, že jsi docela kroutil hlavou. Nebylo to frustrující pro tebe? Tak ono je to frustrující, ale s tím se nič nedá. Ono to patří k tomu, keď sa zrazím alebo do mňa narazí chalanisko, čo je o hlavu a pol nižší odo mňa, tak ono akurát mi padne na ten lakeť, no sú to aj škaredé zranenia, sú tam kadejaké trhliny alebo niečo, čo ja za to nemôžem, tie lakte hore nie sú, on akurát do mňa vbehne, takže ono to ide naozaj s tým, ako si povedal, že ten človek troška podrastie a už to ide s tým, no. Popral ses niekdy v posledních letech na ledě? Boli aj také, či už v NHL, alebo tu na v Európe, tu na v Čechách sa to ešte nestalo, také niečo. Nevyhľadávam to, ale už keď treba, tak treba urobiť nejaký ten poriadok, ale že by som to vyhľadával, to zase nie, ale poriadok zase aj. Já se musím přiznat, že v těch posledních zápasech, když ta sezona už se blížila ke konci, přišlo mi, že spoustu soupeřů si na Spartu poměrně dost dovolovalo. Já jsem si tak říkal v duchu, proč tam nepřijede ten Milan a někoho neseřeže? Tak ono už len, ano, už to začínal ten playoff hokej, v tom playoff by se to určitě hralo tak, ono treba si aj zvykat na to, že v tom playoff bylo to ladené do toho, ano, zvykajme si, budu proti nám takto hrať, trpme to a uvidíme, čo to. Keby sa to dialo v polke sezóny, alebo nie je jasné, človek tam nabehne, kľud, nerobte zlé a tak sa to vycentruje. A ak bude treba, tak áno, treba aj rukavice zhodiť, ako vraj nevyhľadávame to, ale ak náhodou bude niekto robiť zlé našim chlapcom, ktorí tam majú robiť hru a rozhodujúcom hráčom, áno, treba to tam vyriešiť. Ale ako som rával, bolo to už zápasy, 3-4 zápasy dokonca v základnej časti, kde sa už manšafty buď sa bili o play-off, alebo sa začali už hrávať ten play-off hokej, kde si my musíme na to zvykať, že by tak proti nám hrali.
tak radši jsme to nehali a zvykajme si na to. Ty jsi v civilu hodně pohodový člověk, tak dá se říct, že bys neublížil ani mouše? No, já jsem taky, kde má posadíte, tam sedím. Takže s nikým se nehádám, když se někdo hádá, se postavím a odjídem. To, že dá se tomu povedat, no. Milan Jurčina dneska ale nebude jediným naším hostem pořadu Sparta On Air. Máme tady ještě jednoho a tady je jeho videomedailonek. Tohle je velká příležitost pro Davida Vitoucha, který se prosadil po krásné individuální akci. Sparta vede 4-2. Autorem gólu David Vitouch. A skutečně teď mohou vyletět ruce spartianských fanoušků hodně nahoru. Protože pro Davida Vitoucha je to první extraligová branka v kariéře. No a David Vitouch společně s Milanem Jurčinou, teď naším hostem dalším ve studiu. Davide, vítej, hezký večer. Čau, ahoj. Jaký to bylo, když si tě vlastně vzal pod svá, můžeme říct, ochranná křídla právě Milan Jurčina? Tak určitě super, to zkušený hráč z NHL, co víc si přát. Milane, co ty se snažíš právě mladým hráčům předat a byl vždycky takovej? Tak už posledných pár rokov, či som bol v Nemecku alebo niekde, tam mi to bolo tak dozvukované, že troška dohliadnu na tých mladších hráčov, taký mentor im byť, povedať, vycentrovať, keď treba niečo im dohovoriť, ale oni sú sami o sebe šikovní hokejisti, tam im nič netreba, aj mimo ľadu, aj na ľade, takže tam netreba vôbec nič. Akurát tak posrandujeme v nejakých veciach, ale naozaj tam netreba nič s nimi rozprávať nejak dôkladne. My teď jsme viděli i vlastně vaši fotku z autogramiády. Je to prostě taťka a synek. Ono i to tak je, prý. Ty Davide, prý Milanovi říkáš taťko a Milane, ty Davidovi říkáš právě synku. Dokonce prý jste spolu nějak i jezdili na tréninky MHDčkem. No, na električce, na metre jsme spolu chodili. Tak mě tak napadá, nevím, neplánujete společný bydlení třeba, kluci? Ne, to ještě, doufám, že ne, že nás nedají do kopy. Ale ne, párkrát jsme chodili, tak jak jsem chodil na zápasy, 3-4krát jsme se stretli v metre, když jsme šli na zápas. Že bychom se nějak dohadovali, to ne, alebo když jsme šli z tréninku, tak jsme šli spolu, ale nebylo to nějak cílené. Davide, tobě třeba vzpomeneš si, jakou nejcennější radu ti dal právě Milan? Tak asi před zápasem na beky soupeře, jak mám hrát, co jim jako vadí a jak prostě být nepříjemný a si tohle. A třeba dává ti třeba i nějaký životní rady, nejenom hokej? Životní, no tak Milan je velký gentleman, tak asi já bych byl taky. Pamatuju si, že mi ukázal nějaký fígle na hokejku, jak si připravit. O, takhle něco. No a když třeba si říkal právě s tím, že je to velký gentleman, tak taky se už snažíš teda být gentleman. O, tak nevím, pozoruju. Je gentleman. Jo? Je. Takže vidíš třeba i, Milane, že ten člověk fakt dá na tvoje rady a vidí. Tak ono to vždycky není tak, oni nepočúvajú, že človek niečo povie a hneď to úplne oné. Tak oni si možno troška z toho si zoberú, ale človek už potom vidí, kadejaké tie návyky a čo im pomôže. Ja keby som mal nejakého takého človeka pri sebe, čo by mi takto vedel poradiť, tak ono, to je bolo zlaté. Potom on, keď bude mať 36 rokov a príde im do manšaftu chalanisko, čo má 18 rokov, tie si myslím, že mu povie, no dobre, toto si urob tak, pôjde ti to lepšie, o 2-3 roky ti to pôjde inakšie, zase niečo inakšie ti bude vyhovovať. Ja to beriem z toho hľadiska, že keď som mal ja toľko rokov ako on, keby som mal človeka, že mi povie, poradí nejak, čo ide, ako len. My sme už boli v tom hokeji veľkom, kde už tí chalani si skôr radili tie zlé veci, aby mu to nešlo. Taká konkurencia tam bola, tuná, kdež ja mu môžem povedať niečo a bude to pre neho prospešné už do konca kariéry. To on má ešte 20 rokov hokeja pred sebou teraz, ale môže to využívať a potom to môže posúvať ďalším hráčom. Ta první sezona pro tebe vlastne ve Spartě ve veľkým hokeji, ten největší zážitek, asi ten první gól, předpokládám.
Jo, určitě. Tam to bylo parádní. Jednoznačně. Byla super atmosféra, moc jsem si to užil. Taky ti to asi i něco stálo, ne? Pecháček ti určitě zkasíroval za první gol. Jo, zkasíroval, ale čekal jsem to horší. Jo, nebolelo to tolik. Tolik ne. Kluci, já si říkám, že když jste tady teďkon oba dva, že bychom si mohli zkusit takovou challenge mezi právě váma oběma, protože my tady máme připravené tašky s výstrojí. Jsou to vaše tašky, to znamená vaše výstroj. A bylo by dobré, kdybyste ty tašky za chvilku vzali a nataženýma rukama je zkusili držet co nejdýl. My to budeme stopovat. Možná někdo tipuje, že třeba jako David třeba první to pustí, ale co když ne, co když překvapí. Tak jste ready? A můžeme si vyměnit tašky, on si zobere moju a já si zobere. Ne. Každej svojí, kluci. Každej svojí. Tak, připravte se. No. 3, 2, 1 a startujeme. Takže natažený ruce, kluci. A jsem zvědav, kdo z vás dvou první pustí tu tašku s hokejovou výstrojí. Jak jsem říkal, všichni asi tipujou, že přece jenom Milan vydrží díl než David, ale moment překvapení, ten je vždycky nejlepší. Tak už máme 20 vteřin, zatím jste oba v pohodě, kluci. No, já už bych to klidně položil. Ale nepouštěj ještě vydrž. Hecni se. Třeba synek překoná taťku v držení tašky. Už máme přes půl minuty. Vlastně na klukách i záleží, jak dlouho my budeme ještě vysílat dneska. Daj vyšší. Blížíme se pomalu i k minutě, tak možná oba dva pokoříte minutu. Ještě 10 vteřin a budete mít minutu. Davide, drž to ještě. Už to pálí. Ale nepadá, ještě drž. Minuta, přesně minuta. Milane, můžeš klidně vydržet ještě, jestli jako... Jo, už je teplo. Už konec, takže minuta a asi 6 vteřin. O 6 vteřin myslím si, že výborný. Pekné. Výborný pekné. Výkon. Jinak, Milane, já ještě bych tě možná poprosil, kdybys mohl ten tvůj bagel otevřít. Otvoriť. Protože já jsem si tam všimnul jedný takový zajímavý věci. Říkali jsme, že bedna je z výstrojí. Ano, máš tam brusle. No, to korčule, jsou... viď? Se to korčule hovorí. Po našem, no. Korčule. A ty brusle mají fakt zajímavý chránič na ty nože. Leopardí. Kde jsi to sebral tohle? No, to už so mnou ide 15 rokov. Můj první rok v Bostoně, já jsem vždycky obdivoval, mal ich, ještě vtedy to byl bitkár, PJ Stock sa volal. V Bostoně a raz po sezóně jsem ich mal položené na boxe. Som upísal správu, že si to zabudl. Vraj, ne, to jsem ti ich tam nechal na schvál. Nehaj si ich a nech ti slúžia, takže... 15 rokov sú dozošívané, kadejako, starám sa o ne, takže 15 ročné. Nedáš na ne dopustiť? Nedám na ne dopustiť, všade som docestujú. Davide, ty máš nejaký podobný chránič na nože? Ja ne. Ja mám klasický černý od... Tak ja si tak říkám třeba, Milane, když máte fakt s Davidem hezký vztah mezi sebou, po ukončení tvý kariéry, že bys mu ho mohl třeba přenechat. Možno, že hej. Tak kluci, no, jich pošlám, ale mu budu troška velké, no. Díky moc za tuhle vaší challenge. Koukli jsme teda, kdo z vás vydržel díl. Bylo to jasné, nebo jasné to nebylo samozřejmě. Já jsem říkal, že vždycky může být překvapení. Jinak vy jste taky mohli dneska v komentářích na Facebooku, co nás sledujete, typovat, kolik Milan Jurčina zvedne na bench press. Milane, kolik to je? Jej, to ještě bylo... Keď som hral v Amerike 150-160 kg, ale to bolo, to ešte sa hral ten starý hokej, čo tam bolo treba strašne veľa tej svalovej hmoty treba. Takže teď by to bylo třeba? Podobne, možno. Podobne. Ty zvedáš, Davide? Jo, zvedám. Kolik? Ale tak 90 kg. Ale tak, taky do toho asi dospieš, pak ne? Snad jo. Jemu to netreba. Není. Jemu to 90 kg úplne stačí. Úplne v pohode. Úplne v pohode. Tak slyšeli sme radu odborníka. Kluci, díky moc, že ste dneska dorazili sem k nám do studia. Bylo to príjemné povídání s váma. Přeju vám hlavne zdraví, samozrejme, a tešíme sa na vás příští sezónu. Ďakujeme pekne. Díky. Dnešními našimi hosty druhého dílu pořadu Sparta On Air byli Milan Jurčina a taky David Vitouch. Díky moc i vám všem, co jste se na nás opět po 14 dnech dívali. No a můžete se těšit na další díl opět za dalších 14 dnů. Tak se mějte hezky a opatrujte se.